Jaké vozy nabízíte? Nabízíme osobní vozidla Suzuki. Celkem 6 modelů je v nabídce. Od třídy Mini, kde je zastoupená novinka letošní, Suzuki Alto, které přivítá spousta klientů, kteří preferují vozidlo s nízkými provozními náklady. V třídě malých vozidel nabízíme Suzuki Swift a Suzuki Splash. Suzuki Swift je nejúspěšnější tovární model, kterých se prodalo 500 000 kusů vlastně po celém světě. V třídě crossover máme velice úspěšný model Suzuki SI4 a v třídě offroad máme Suzuki Grand Vitara. Čtyřkolka v současné době nabízená s redukční převodovkou s uzávěrkou diferenciálu, velice oblíbený vůz. Pro rodinu bych doporučil vozidlo Suzuki SI4, které nabízíme jak s pohonem 4x4, mimochodem s pohonem 4x4 má značka Suzuki tradici a zkušenost přes 40 let. V současné době probíhá doprodejová akce Cenový boom Suzuki Swift. Je to vozidlo velice úspěšné, v současné době se nabízí plná výbava za 219 900, příplatek zametalizuje případně 10 000 korun. Jaká auta u vás zákazníci nejvíce vyhledávají? Tak teď v této době nejvíce vlastně Suzuki Swift, protože vlastně končí ta sériová řada a vychází za super peníze, že v této třídě nemá konkurenci. Toto vozidlo získalo nespočet ocenění. Získalo ocenění například auto roku Japonska, auto roku Velké Británie, auto roku Islandu a další. Ocenění získalo nejenom kvůli velmi povedenému designu, ale velmi výkonnému motoru, kdy výkon vlastně při 13-stovkovému obsahu motoru je 68 kW. Výhodná spotřeba 5,8 litrů a velmi bohatá výbava. Suzuki ale především vyniká spolehlivostí svých vozidel. Japonská spolehlivost je známka, která k těmto vozům patří. Hradec Králové is a very important city for Suzuki. Hradec Králové je pro nás důležitý region a právě v současné chvíli náš dealer Regina Auto zrekonstruovala autosalon. Letos uvádíme tři nové modely, Alto v minisegmentu, nový Swift a uvedeme v průběhu několika měsíců model Kizashi. Pevně věříme, že nám tyto nové modely přinesou navýšení prodejů a že se automobilce Suzuki bude lépe dařit na českém trhu. So we are still expecting to increase our sales. Jaké služby váš autoservis nabízí? Tak náš autoservis, značkový autoservis Suzuki, nabízí prakticky kompletní škálu služeb. To znamená, jsme schopni zajistit pro klienty nejen záruční, ale i pozáruční servis, následné služby, mytí vozidel, čištění interiéru, jakékoliv požadavky na pneuservis, to znamená veškeré převlékání letních zimních gum, což je teďka aktuální. Dále potom jsou to služby v oblasti havarovaných vozidel. Smlouvy s pojišťovnami zajišťujeme pro naše klienty opravy jejich havarovaných vozidel a potom kontakt s pojišťovnami, případně po servisu kontakt s klientem a pomoc řešení při jeho problémech s pojišťovnou. Nabízíte nějaké speciální služby, které jinde nejsou obvyklé? Tak jedna ze speciálních služeb je třeba nová technologie čištění klimatizací a interiérů. Je to taková zajímavá věc, prakticky během hodiny jsme schopni klientovi ujist auto do stavu, někdo je alergik, někdo je náchylný na různé spory, které se v autě objevují. Takže my prakticky během té hodinky mu auto vyčistíme a dodáme mu takzvaně nezávadné. Rychlost oprav je samozřejmě závislá trošku na rozsahu té opravy, ale snažíme se klienta, které objednáme ten den na ranní hodiny, aby buď v dopoledních, maximálně v odpoledních hodinách okamžitě odjížděl. Pokud nastane problém, vyskytne se problém při opravě, po kontaktu s klientem jsme schopni zajistit i náhradní vozidlo, a to buď například třeba placené pojišťovnou, nebo i placené zákazníkem podle té, které konkrétní situace.